Zdarost lidi, zdraví vás Riddick Man u nového videa a zároveň i nové Let's Play série, možné Let's Play série, náhodou. Rozsekej zombíka, na co nejvíc kousků, pomocí čímkoliv, co najdeš po ruce. Nicméně, alias Red Island, základní díl, první díl. A my se na to vrhneme. Máme tady na výběr více postav, samozřejmě. Hra je celá v češtině, nicméně vám i tímto videem chci poděkovat za překonání 400 odběratelů, což je vážně úžasné číslo. A tímto vlastně chci zapnout nějakou novou sérii, potenciální, pokud si bude líbit, tak se bude v ní pokračovat. Takže experta na vrhání, expert na střelné zbraně, ostré zbraně, expert na tupé zbraně. Já poprvé hru dohrál s Loganem, expert ve vrhání, což znamená teda, když jsem řekl, že mám dohranou, protože to nebude first feel. Expert na ostré zbraně, to mě taky láká. Máte ve smyslu jednotkou, máte ale ostré zbraně, když jako prostě naporcujete. To zní prostě wow, výborně. A hlavně asi nejvíc budu používat stejně ty zbraně jako mačety, vylepšení elektřina a podobně. Takže asi tím to volíme. Já jsem hrál kooperaci s kámošem, takže jsme se dostali do 11. kapitoly, ale my začneme hezky od. Já nevím, jestli. Na začátku je prolog a ten nevím, jestli mám vůbec cenu. Tam běháte. A jo, dáme to. Tam. Jo. Kapitolu prolog, ona jde přeskočit, ale ona není zase tak dlouhá, takže. A jo, dáme si ji. Takže, co se týče. A, prolog, budíček. Takový to. Znáte ten pocit, samozřejmě, lidi. Jdete na večerní party, ožerete se tak v dobytci, nic si nepamatujete. Najednou probudíte se a přemýšlíte nad tím, co se odehrálo za tu noc. Vzpomenete si na různé věci, co jste prováděli s přáteli, co jste zblbnuli, co jste vypili. A najednou se ocitnete naprosto jinde. Samozřejmě koukejte kocovina jak blázen. No a řeknete si, kde to sakra prdele jsem. Jak jste se sem dostal vůbec? Ani si nepamatujete, že byste šli do nějakého hotelu. Absolutně nemáte po šaj, na co se děje. Někdo nám tady ječí, jaká slast to pro mé uši. No, co tu máme? Samozřejmě všechno můžeme roztřískat. Máte dole energii. Jediné, co mi vadí, tak to je rozmazávání textur při pohybu rychlejším. A to nejde vypnout, bohužel. Myslím, že to je bloom efekt. Lékárnička, ta se bude určitě hodit, záchod nepotřebujeme. Už jsme byli určitě v noci, když se dělo. Tak, tady nic není. Tady nic. Tak asi vypadneme ven, ne? Najděte nouzové schodiště. Ale tady jsou hihihihihi. Co můžete udělat lidem, kteří tady nechali se kufříky? No přeci vylutovat je. Hihihi. Peníze, peníze, všude peníze. Tady ještě. Hihihihihi. Nemůžeme nechat ani jednu. Co je tady? Baterka byla téčkem. Téčkem, výborně. Tady někdo? Kuka. Peníze. Běžně necháváte peněženky na záchodech? Jestli ne, tak byste měli začít. Já bych se rád vyzvedl potom u vás. Jo, další věc. Tato věc, která mi nedělá. Tak počkat, jo. Takže. Velmě. Výborně. Tak, co tu máme? Něčí boty. Známe. A to rozsvítím trochu. Doufám, že světlost bude dostačující. Pokud ne, tak vím, že YouTube si jistý s těma věcma strašně rád hraje. Tak kdybych však upravil tu světlost, zvýšil gamu. Mídlo nechci. Tady jsme byli. Tady další kufříčky. Lidi nepotřebujete peníze. Nepotřebujete, já jsem jediný, kdo je potřebuje. Tak. Trošku jsou ale hybné, které nejsme. Tady to rychle vylutujeme. Mídlo, izolační páska, všechno se bude hodit na crafting.
A, pantofle, šapka. A, dostali jste se na světlo konečně po té raní kocovědě. Ale co teď? Slyšíte ten bezbožný řev. Což není dobrý. A když začnou lítat lidi, tak už asi tupem se asi něco děje. Asi ta party, kterou jste měli v noci, nebyla ta party, o který jste si mysleli, že byla. Havečka, tady jsou kufříčky. Uno momentos, já se tady hezky v klidu vyberu. Další věci, na gauč. No nic, další. Já se omlouvám, ale jako prostě, peníze jsou peníze, to pochopíte. Udělali byste na mém místě to samý. Nikdo z vás nebude takový slušňák, že by se ani do jiného toho baťohu nepodíval. Večka, večka, čkat, já si říkám, kde to bylo? Tady, tudy nebo? Ne, zpátky vlastně. Jo, zpátky, zpátky. Protože už, ale, tady. Tady to nejde. No, už vím, proč jsem šel do toho výtahu. Protože otevřete poklo výtahu, kde je? Já ho nevidím, a tady je. Jenom bych si ukázal to akční tlačítko, sakra. A, konečně. Přidržíme pořádně, tak, jdeme. No. Výborně, takže se proletíme. Jedno patro, druhý patro, třetí patro, nevím, přízemí. Aha. Jeleme se, co tu je. Ah, hehe, výborně. Utekli jsme jim. Asi ne na dlouho, bych řekl. Čekat. Oh. Teď se musíme tam tu dostat. Přesně to ti... Já se podívám. Já mám za takovou... Co se stalo? Že já neslyším. Já neslyším. Aha, to bude ono. Pardon, omlouvám se. Tak pohnu prdelí, říkáš. Hihihi. Dobrý den, vespolek. Kudy se? A, tudy se jde. Hihihihihihi. Nebudem... A do prdele, a jdeme, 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 jdeme. Pěst moje nerozem. Jedu, teď běžím, kurva. Nevidíš? Mám za sebou kamarád, ježiš, to ten, co vybudoval z mé káče, ne? Tak, vyřeším problém. A, kurva, tak ne. Já doufám, že tam budu mít. A! Raz, dva, tři. Nabijte toho doktora na 200. Tak prej ne. Budíček, načítání, středisko. Hodí po nepřáteli zbraně se hodí, tehdy chcete-li se jej udržet od těla. Ne. Házet se nic nebude, bude se všechno sekat. Kopie jedinou to, který nepřátelé nemohou přerušit? Tam se budeme ještě hádat, jako jsou tady takový určitý individua, který jsou velice šťastní, když vám to přeruší. O, k těm se dostaneme, nebojte. Možná? Ne, v týhle asi ne. Nevím, jak se mi povede, jestli se mi povede dostat až tam. Tak máme na to ještě nějakých 20 minut. Takže se pokusíme. Omlouvám se za další loadingy. Ale bez nahrávání to načítá se hned, samozřejmě. Bohužel nemám tak výkonnou sestavu na tohleto. A! Ah, my jsme se probudili. Ale urazil, nevím. Ale já se vezmu tady. Výňatek z bankovní nalezen sběratelský předmět, tak. Tady všichni skř. Kde je moje první? A ah, pádlo. Já mu pomůžu, prosím tebe. Hned vteřinku, jenom vás trošku stlumím asi. A nebo ne. Jo, možná jo, malinko by to možná nebylo špatné. Nemusíte řvát tolik. A zase ne tak málo, tak. Takhle to bude výborný.
Ty chceš jít ven? Hrálo ti snad ne. Hehehe, nesprávný přístup. No samozřejmě. Samozřejmě, sleduj hele, koukej jak rychle ji najdu. Vidíš, ta jsem vybaven. Není to šílený, někoho přetáhnu pádem po hlavě. Dva. Juuu, bitka. No tak, to není sportovní chování. Má se mi dřív ukázat. Juhu, tak. No tak. Jedna, dva. Tak, dostaneš přes zubu, tak počkej, tamhle ten potřebuje. Tak, tak, nice. Vyřešen problém, peníze. Neotravuj. No počkej, to jsem si chtěl zabít, já. A tak peníze. To je poloha, taková vyzývavá. Lifeguard. To pádlo drží. Nice. To bylo nice, to jsem líbil. Akt 1. Logan. From the hotel's awake. You're right about him being immune to this thing. If it wasn't for him, we wouldn't have made it. Maybe now we can hold out until help arrives. There is no help. This thing can't be stopped. I saw how it took my life. You need to get out of there, and I can help you. I can arrange for transportation by air, by sea, but first you need to get here to me. I have many sick and injured here, mate. They're crazy with fear. Tell me where you are. Where are you? You there, mate? Hello? Hello? God damn it. Asi tak nějak bych to... Lépe bych to asi nevyjádřil. Nová úroveň. Těch HPček to je tak málo. No nic. Takže první naše mise, obtížnost nízká, odměna 40 zkušeností a úprava hřeb. Bezpečnostní kartu z domu číslo 2. Ano. Jasně. Hned první skočím. Nicméně, odemkl se nám po první dovednosti. A to je zuřivost. Bojovník z noži a přežití. Já si dám teďka. Ne, počkej, tak tohoto ne, tak asi boj. Nebo to zřivost, zatím si dáme asi boj. Ano, chci dovednost, hihi. Při používání ostré zbraně můžete spustit speciální útok. Pokud stisknete levé tlačítko myši při míření na hlavu. Nepřítele, hi, to bude něco. Žužo, labužo. Výborně, tak jdeme ven. Tak, a nádherná pláž, nádherná lehátka. Hnusné mrtvoly. Nicméně, jdeme. Po cestě bychom mohli něco sebrat. Jdeme. Násel od smetáku. Ne, pádlo je lepší. Pádlo je můj nejvěrnější přítel. A peníze. Nějaký ten energiťák. Šup ho tam. Další energetický odpad, jdeme dál. Co tu máme? O, zdravíčko. Edle. Kráva pitomá. Hotovo vyříženo. Akorát, že ty zbraně se teďka budou strašně rychle rozbíjet, to je strašný. Nicméně, jdeme. Máme čas, ztráce čas. A, peníze, děkuji ti, dobrý muži. Je, tady bude spousta srandy, že ano? Nedělej, že ležíš. Přeraž mu tu hlavu. A, nice. Tři čtvrtě hlavy pryč. To je známka úsměchu. Tak. O, vidíte tam, jak hoduj, jak velice dobře hodují. To by bylo až nelidský jim to překazit, že ano?
Zdravíčko, pánové. Počkat, čím se kopalo? Fkem, ne, jsem myslel. To jsem to teďka pokal. Jo, Ečkem. Jo, Ečkem se kopí. Takhle vás. Pojď sem. Pichočičko, pichočičko. Říkám pichočičko. Nerozumíš? Kde ty se tady zase bereš? Já, ale přišla ti kamarádka. Jste vyčerpaní, jo? Rád si s tebou poperu. Tak, hodná holka. No tak, to se nedělá. Tak. O, ta vyzývavá poláza. Promiň, jsem ženská. Nic nebude. Dneska ne. Možná příště. Lež v klidu. A molotový koktejl. S tím by mohla být spousta zábavy. Sakra se netrefil. Lež. Oh. Takhle je rychlá práce. Výborně, výborně. Tak. My jdeme tudy. Tamhle toho necháme bejt. Ten asi už nevstane. Jo, ale tamhle ten vstává. Přerazit. Kam šel? No tamhle šel. Tak další tamhle. Pojďte pán. Pánešku. Do prčic. A ty s nám úpad, no já ti pomůžu. Ha, ha, ha. Děkuji ti. Štědrý muži. A štědrá žena. Spadni. Děkuji ti. Lež v klidu. Jo, vlastně ten útok při přesném zamíření na hlavu. Bohužel nemám čím, bych už to zkoušel. Jak si dáváme zbraně na zbyt. No a tady by mohlo něco být. Doplníme si životky. Co ty máš? Ale děkuji ti. Ježiši, neotravuj. Děkuji. Děkuji za pozornost. Tady si dám někde energiťák. A tady. Tak, tady by mohlo být moje další padlo. Já si nepamatuju, kde jsou ty zbraně všechny vedle. Dobře, jak to rozbiju normálně. Kašlu na to. Oh, moje státně tam visí moje nové padlo. Jídlo? Jo, nemám otevírání elektronický odpad. Pad sem pádlo. Zapalováč. Nějak. O, energiťáky budou se hodit. Tak, děkuji. A my jdeme dál. A chvilku jsme u cíle svého úkolu. Tak, tudy. Ježiši. Jo, počkat. O, já ho zprasuju. Pojď. Výborně. Haló? Je tu někdo? A, tamhle. Pardon, kolego. Pojď se poprat. Jo, monster. Monster. Jo, dal bych si monster. Když už jsem u toho. Tady nějak... Nekopej do toho, že no. Jo. A, nůž. Neměla vybranou. Bohužel, já bych ti rád možná pomohl, jako bych ti tam pomohl do tý. A zrzavělá trubka. Počkat, ale já nemám vlastně. Já bych si mohl, já mě se ještě neodemkli sloty, takže pádlo číslo 2, kde je vám? A pádlo číslo 2. Vyměníme. A susový potápěcký nůž. Nice, vyměněno. Vezmeme nějaký ten nožíček. Ťuky ťuk. Where are you? Lež v klidu, sakra, pořád byste lezli ven. Čekat? Oh, jsem myslel, že tady někdo je ještě. Vem si energiťák. No, sice. Oh, alkohol! Co pak tam máme? Vypadá pěkně ta flaška, to stačí, ale tady někoho slyšíme. Nahrávka. Vypneme rádio. Jej, někdo to nestíhal. No nic, podíváme se, jestli tam stále je. Sakra. A výborně. Zdravíčko. Kam pak jdou ty krvavé stopy? Jej. Že by semhle... A zdravíčko.
Zdravíčko, slečno. Trošku ti pomůžeme. Výborně. Tak. Bezpečnostní karta. Výborně. Nic jiného tady není asi, co? Peníze nějaký, výborně, to se bude hodit všechno. Ten ještě je živej pořád, dobře. Jako necháme svému osudu. Vezmeme pádlo, to se přeci jen vždycky dobře o někoho roztříská. A jdeme zpátky stejnou cestou asi. Tudy, proč mi vede, že se... Ježíš, už tady zase nějaká svačinka. Nesvač na ně, podívej se, že už nic tam není na něm ani pořádně. Děkuji. Chudák. Čeká, dá se jít sem? Nedá, dobře. Tím se naše cesty snižujou na tuto jedinou. Kde ty se tady vzal, chlapče? Ani jsem si dělal, že bych přes tebe přeběhl. Hehehe. Hotovo. Zlomenina. Bezpečnostní úraz při výkonu práce. Ano, beautiful. Čeká, tady jsem byl nebo nebyl? Jo, to je takhle. To se byla prdel? Počká, to staru sám dolů nebo zemřu? Mně se nechce to riskovat. A tak mělo by to jít. Čistě teoreticky. Ale moc se mi to zkoušet nechce, mám moc málo HPček. A mám penízky, o který bych přišel. Tady je to násled od koštěte, co jsme tady nechali po cestě. Výborně. Tak jsme. Jde taky kopa srandy. Ella, hop. Výborně. Jo. Zvládnem, všechno zvládnem. Tak, dej mi tu úpravu hřeb. Hihihi. Teď bych potřeboval baseballku. Tady z vás nikdo není obchodník, výborně, tak vedeme na další misi. Co tu máme? Ovčičo vysoká. Ale dostaneme se káček, to už je něco. Ano. A tam bychom to neskoutnuli. Tak jdeme na to. Zbavte se všech mrtvých, není problém, tady se čapneme jedno. Co se bude hodit? Tady nezvedej se a my jdeme na potápickou věž. Ždovo záchranářskou věž. O, zdravíčko. Čekaj, ty se nejebeš, tebe dostanu penízky. Si někdo pochut. A nám někdo sedí, tak mu pomůžeme. Dobrý, byl vyřešen problém. Počká, co tady bylo? O! Je! Tak to vypadá, když někdo má strašný průjem. A všechny ostatní záchodky jsou zabraný. Já mu pomůžu o té bolesti. Výborně, a podívám se, na koho tam klepal. O, samozřejmě. Zdravíčko. Tak, vyřeším problém. Někdo jste hrál na pískovišti. O, truhla. O, zlomyslný klacek. Budeme zlomyslní. Jdeme. Stisknutím E klopněte. Ne, ale kopněte. O, přeživší, tam jsou nějací. Ne, to nejsou přeživší. Ty byli přeživší. Ty počkoval, má klacek. Ženo, bacha, dávej, bacha si s tím. Mohla by si ublížit. Počkej, já ti pomůžu. A jsou přeživší. Počkej, ty ještě lež v klidu. Tak. Tak, padlo už není. Tak, nožík. Pík do očička. Ah, to bolelo asi, že no co? Jau, to bolí asi, co? Jihihi, lež v klidu. Krra, co to je zadek? Ah, ručička. Lečkej. Lež v klidu. Nic se ti nestane, ať tady ukopu v klidu. Škoda nože na tebe. Co jste mi tady nechali? Deska z hřebíky. Násled od smetáku. Ale tady je oprava, výborně. A jsou tady i věci. Všechno tady pobereme. O, kasa. O, peníze, to bylo peněz.
A fakt dvě. Uhni, vyberu ti tady zásoby mezi tím. Já to vím. No, když už jsme tady. Tak. Ještě to je. Izolační páska. Tak. Tak, a tohle máme naše. O, zlomyslný nůž. Kolik má? 34. 34. Tohle opravíme. Zlomyslný klacek nechci opravovat. Vylepšit. Můžeme si vylepšit naše věci. Já to zatím nemám. Rozparovač. Vězbovou pálku a nebo klacek a hřebíky. Potřeba bych hřebíky. Nemáte to někde hřebíky? Drát. Tak teď si strčte víte kam. Drátem do oka akorát, tak to počkat. V koši, svorka, výborně. Potřebujeme se dostat tam. A málo času. A. Neboj se, neboj se, neboj se. To je poloha. Spadni. Spadni. Spadni, hodnej kluk. Já jsem se sekl. Se nějak nezvedáš, chlapče, už. Tak. Všichni, děkuji za pozornost, mějte se hezky. Uvidíme se v příštím životě, parchanti. Nežer ho pořád, kdo ti to má koukat, ale trubka. Vezmem, všechno se dá nějak zneužít, využít. Ježíši, vás tady zase je. To je horší jak odpad, jako je to jako žrouti jedni. Spadni. To byl ten speciální útok, mám za to, že ona ho vrazí ten nůž tak trošičku z boku do hlavy mi přijde. Ježíši, neber mě, já s tebou nebudu kamarád. Ty nemáš kamarády, lež v klidu. Aha, mě už. Já jak si, mám trubku v ruce. To bude krásný zvuk určitě. Večkat. No tak. Nežer mě. Chci ten zvuk. Takový tupej zvuk. Výborně, tak ale abych to možná, nejde tady někde nějaký pití. Jsem sice pozabíjel, to je sice hezký, ale abych potřeboval nějaký to pití. No nic, jdeme dál. Exodus, použij čtečku k přístupu do zachránářské věže. Jasně, hned tam budem. Já se jen ujistím, o, nevstává to za mnou, dobrý. Ty král, Ježíši, ty se taky musíš ozvat. Tak. Kreténe, mám málo HPček kvůli tobě. Teďka mám asi tu lékárničku, co? O tom použiju asi. Já budu ji muset asi použít, hele víš co? Já nemám HPčka lidi, ale... Ježíši, ty sklopítl! Pardon. Počkej, ty lež, asi vezmu to ty věci. Lež v klidu, říkám. Oh, ten měl peněz jak šlupek. Já jsem ti řekl, lež v klidu. Děkuji. Tak. Počkej, jak jsou lékárničky? Jak jsou lékárničky? Nechci svítilnu. Nevím, jak jsou lékárničky, takže si dáme... Kde je lékárnička, lékárnička? Ta někde byla? Teď jsem ji sebral, sakra. Aha, oni mi ji sebrali. Jo, aha. Tak nic, tak nevezmu si lékárničku. Vezmu si svůj barel. Můj jediný milovaný barel. Zkuste se někdo zvednout ještě. Jo, ale tohle si tohoto. Tak, kočka, to si vezmu. Tak, to je hnedka lepší, lepší obraz, všechno lepší. Všechno. Everything is better now. Čeká, tak, co tady je? Nic. Tebe si beru sebou. Čekat. Můžu vás ubodat skrz? Ježíši, vy jste kus idiotu. Já taky teda, že tady zkouším, ale já se potřebuji stejně podívat do inventáře. Nemám zbraně, který mám já mlátil. Pobité pádlo,
Šup ho sem. Zlomyslný klacek, no šup ho sem. Tak už, lidi, už mám. Počkejte, já vám pomůžu, jo? Ježiši. Takhle se to dělá, kluci, jo, kdyby vás to zajímalo. Tyhle bacha, ten má něco hezkýho. Kluci! Nějak ti to přerazilo nouchu, chlapče. Bacha na ten klacek, ublížíš si. Ale já taky asi brzo. Ajejejej, tam něco křuplo. Nice. Co to po mě házíš, neandrtálče? Jak? Víš co, ukončíme to. Tak. Rozkrávnutá hlava, další, výborně. Tak, věrný barel, pojď se mnou, mám s tebou pro tebe práci. Tamhle někdo, kdo není tak moc velký můj kamarád. Ne, počkej, to není on ještě. Teprve přijde. Tak, to bychom měli. A já vím, co udělám, mám vlastně ten molotov, že ano? Uvidíte, co se teď už bude dít. Něco nehezkého. Já, přesně tenhle ten. Pojďte se na to. Dvakrát větší než já. Třikrát silnější než já. Pář ho tam jak nic. Nice, krásný kukuč. Myslím, že ale s tebou budu pojďte na ty. No jo, zařvi si. Tak a počkej, teď si zavřu já s tebou. Ty jsi naštěstí pomalá svině, takže počkat. Uno, momento, zase půjčím tohle. Jo, počkej, on tam má ještě následovníky. Pojď. Ty jsi totiž pomalej, takže... Půjč si to! Ježíš, neumíš chytat, tebe naučili ve školce chytat, tak. Teďka tebe, idiote. Já bych si rád hodil, equipnout ten, necháš mi equipnout to, co chci si equipnout? Vyčkat, já nevím, jestli se dostanu do jentáře, aniž by mě on zabil, takže u momentu, tady je těch sudů hodně, jo, dostanu, dobrý. Takže máme jeden plán, molotov. Pádlo si nechám, nech, uhořím tu svini, jenom ho na ženu. Takže, počkat, tam to taky vybuchuje, nebo ne, já už nevím, ale tam to vybuchuje 100%, to vím moc dobře. Ježiši. No. Byl jsi velice silný oponent, ale já se nechci spálit. Ono z tebe určitě něco spadne možná. Jo, tak nespadne. No nic. Děkuji ti. Teď se vezmu další pádlo. Pádlo není nikdy dost. Spadne z tebe něco nebo ne nakonec? Ne. A z tebe? Taky ne. Výborně, ale dobili jsme to. Aspoň doufám. Jo, nedobili vlastně, tady ještě. Tak. Mayday, mayday. Roztřísky mu tu. Ťuky ťuk, někdo se tu dobývá. A tady další. Neví kudy, jak se tam dostat. Já ti pomůžu, očkej. Takhle se tam dostává, víš? Tak, výborně, hodný kluk. Jo, to je nahoře. Tady někdo se papá, tady někdo papá. No jo, no, já se přidám, jestli vám to nevadí. Asi vám to nevadí, očividně. Tak, napijeme se drinkem. Tak, pozbíráme a vypadneme odsuď. Tlačí nás čas lidi, takže já tady rychle završím tu misi. Tím, že zabiju toho kreténa, co se tam volá, nebo u toho telefona. Počkat, tak. Já počkat, to musím podržet. Tak, zdravíčko, pánové. Tady byl někdo. Jo, tady papčí někdo. Tady někdo papá. Uno, momento, přehozená zbraň. Ježiši, idioté, počkej, nevidíš, já jsem se věnoval v obědu. Lehni. Počkat. No moment, to už se ti věnuju. Tak, výborně. Tak, děkuji za pozornost, pozbírám peníze.
A hotovo. Vyklizeno. Vyhráli jsme. Tam tadadá. Otvíráme. Ty už asi nezavoláš, co? Idioté. Já chtěl s tebou pokecat, jestli zavoláš pomoc. Ne, ty tady. Tak, vyřešeno. Hotovo. Simon. Nicméně. Došli jsme až sem. V dalším díle se již tak podíváme dál v příběhu samozřejmě. Vedlejší mise asi moc dělat nebudu. Snažím se dělat tu dílovou linku, pokud nám nedá něco nového. Já doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, zanechte like, komentář, bude to pro mě znak, že mám pokračovat s natáčením. A budu se s váma těšit u dalších videí ze hry Dead Island. Po případě dalších, jako je Crossout. Nebo v případě ještě Planet Base, které ještě stále budu točit. Takže já se s vámi loučím a uvidíme se u dalších videí. Takže, čau čau a jen z tu odměnu. Čau čau.